A dneska máte těž dneska narozeniny. Anka si spomněla. A kolikátý? My. Ukáž to na prstíkách. 1, 2, 3. 3 měsíční. Dneska jsou a nechce 3 měsíce. To je všechno nejlepší. A ukáž, co jsi se naučila za ty 3 měsíce. Mluvit taky, ale to nám asi neukážeš teď. Ale třeba držet tady svídací špendlík. To by šlo. Aha, prohlížet si ho. Jsi šikovná. No. Už tam bude všichni s tebou. Tak stačí to, nebo se chceš ještě něco ukázat? Asi už nic neřekneme. Tak tož tak. Tak pěkný narozeniny.